Ahoj, zdravím vás, srdečně vítejte u dalšího dílu naší kariéry Severan za Henrika Jensena. Jehož kariéra se v minulém díle hodně zkomplikovala a nabrala trošku nečekaný směr, takže uvidíme, jak se to všechno vystříbří do přestupového období. Už nám nezbývá mnoho, jsme v říjnu, takže musí se ta situace vyřešit během následujících 2 měsíců, kdy ještě za Salzburg budeme určitě hrát a samozřejmě Salzburgu se to budeme snažit pomoci v lize mistrů. Pokud se vám bude dnešní video líbit, určitě dejte like, taky pokud se díváte a neodebíráte můj kanál, dejte začítko odběr, prosím, vám to udělá hrozně málo a mě to strašně moc podpoří. Cílem teď na 1000 odběratelů, což mě posune zase opět dál a otevře mi to nové možnosti jak pro mě, tak pro vás, takže by to bylo super. A taky si dejte oznámení, ať víte, že vychází nový díl, ať vy nic nepřidáte, toho kontentu je hodně. Podle vašich hráčů se vám líbí, tak ať vám neunikne. Díky moc za podporu ještě jednou a teď už pojďme do videa. Teď nás čeká utkání se Sturmem Graz, tak jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Jenom pro zajímavost, Jensen vůbec nebyl nominován do zápasu, takže vítězství 2-0 tomu přidružilo pouze a půlně z tribuny. Je to opravdu v Salzburku velmi zajímavá situace, jinak pohárovém utkání nastoupil Jensen od začátku tentokrát, vyhráli jsme nad Wolfsbergerem 4-2 a Jensen dal konečně taky branku. Hodnocení 8,6, spolu s Hernandezem nejlepší hráč na hřišti, ale Hernandez Jensena v tuhle chvíli dost upřímně válcuje. Opět Jensen nenastoupil v základní sestavě, šel do hry až v 61. minutě. Za stavu 1-0 pro Salzburg. Hnedka po jeho příchodu Blum vyrovnal na 1-1. No a v 89. minutě Jensen rozhodl to utkání proti Tyrol a díky jeho gólu vítězí Salzburg 2-1. Tak tady vidíte krásnou ukázku. Henrik Jensen odehrál své 50. utkání v kariéře. Jinak někteří jste mi psali, že Jensen dává jeden gol za druhým, ale vidíte sami, že to tak není. Jensen dá zatím v kariéře 17 gólů, což si myslím, že na 50 zápasů není úplně nic extrémního. Je to prostě kvalitní útočný výkon, 9 asistencí a jeho přestupová hodnota je v tuhle chvíli 80 milionů. Red Bull Salzburg určitě udělal dobře, protože jestli si dobře pamatujete, tak ho Red Bull kupoval za 1,20 milionu, takže už teď z toho bude mít minimálně 14-násobný zisk z tohohle přestupu a Henrik Jensen má tak za sebou zajímavý milník. No, poslední Jensenovy výkony nakonec přesvědčili trenéra, aby Jensena postavil do základu na San Siro v utkání proti AC Milan. Ozvlášť po tom, co náš tým vyhrál to první utkání 1-0. Pro AC Milan je tohleto zápas o bytí a nebytí, protože Dido Pan nepočítal s tím, že by se Salzburgem prohráli 1-0. A pro ten vývoj skupiny je to dost velká překážka. A pokud by dneska AC Milan nevyhrál, to znamená, pokud bychom s Milanem remizovali nebo vyhráli, tak budeme mít lepší vzájemné zápasy i v případě té remizy, to je podstatné. A tím pádem, pokud bychom porazili Brugy a Milan taky, a potom bychom oba prohráli s Atletikem Madrid, tak je přesto, že bychom třeba měli stejný počet bodů, tak postupujeme my. Takže opravdu pro Milan je to velice důležitá situace tady ten zápas. A Milan ho potřebuje bezpodmínečně vyhrát. To je prostě jasná věc. Aby se nemusel spolehat na další výsledky. A ještě ideálně by Milan měl vyhrát alespoň 2-0, aby měl lepší zájemné zápasy. A jak to dopadne, se dozvíme za pár okamžiků, protože tahle skupina se začíná vyvíjet hodně zajímavě. Hernandez posílá balón na Jensena a Jensen v úvodu utkání otevírá skóre, je to gól! Henrik Jensen dává v 5. minutě gól na 1-0 a okamžitě umlčel celé San Siro. No tak to byla neskutečná věc, já jsem si říkal, jestli mi to Hernandez nahraje nebo ne. Skáně jsem si tam seběhl, no a tohle to byla opravdu věc, která vypálila celému Milánu rybník. Hernandez, už jsem zblblej. Jensen zakončoval nízkou ránou, na kterou brankář nedosáhl.
A tohle to je tedy překvapení největšího kalibru. Vedeme na San Siro v páté minutě 1-0 a je to první Jensenův gól v Lize mistrů. Jensen tady posílá Okafora, který si ten bal dal hodně od nohy a to byl problém. Branka s tím pádem měl čas vyběhnout a je tu Hernandez a Manan chytá. Tak to byly jako dvě velké šance, které vychytal brankář AC Milan. A tohle bylo dokonce offside. Pěkná rána, která protáhla Manana. Ale jinak je to utkání dost takové nezajímavé. AC Milan se snaží vyrovnat, ale moc se mu to nedaří a upřímně řečeno tohleto utkání je takové hodně remízové. Teď tady obrovská chyba při autovymazování, ale Jensen už toho má dost. Ještě zkouší něco vymyslet, ale už není síla. Dlouho čeká, než se nabídne někdo ze spoluhráčů, ale teď ten balon dostane, ale opět ne. Jensen opravdu už nemá sílu. No, a je to vyrovnávací gól. Brahim dává gól na 1-1. A v obou zápasech to všechno byla otázka posledních minut, protože až do 90. minuty hráli i Brugy 3-3 s Atletikem Madrid, ale Atletico Madrid rozhodl v nastavení. A tady AC Milan ještě oživuje svoji šanci na postup do další fáze Ligy mistrů, protože prohrát tohle zápas by byl pro ně konec prakticky. A tohle byla možná první střela na bránu. AC Milan bylo lepší, ale nemělo akce a střely. Ale tahle rána, ta do brány letěla a je to vyrovnání. A je to i konec, takže ze San Sira si odvážíme remízu 1-1, což si myslím, že pro nás je úspěch, ale je to škoda, byli jsme hodně blízko zisku 3 bodů, ale AC Milan zabojoval. A tahle ta skupina bude ještě hodně zajímavá. Ještě by tady bylo fajn, kdyby si hráči měnili dresy, to si myslím, že by taky mohlo být zakomponovaný do hry. Ale není to tu, jinak Jensen hodnocení 8,4, měl jednu střelu, z ní dal gól, jedna byla mimo. Jak vidíte statisticky, utkání bylo 6-5 na střely skončilo, nicméně AC Milan trefilo do brány pouze jednu jedinou a dalo gól. My jsme tady do brány poslali 3 rány, jinak vidíte držení míče skoro 70% pro AC Milan. Tady vám asi jasné, kdo v tom zápase hrál na balonu mnohem víc. Henrik Jensen, hráčem utkání, poprvé v Lize mistrů, to je určitě důvod k oslavě. Jensen nastoupil do základní sestavy i v utkání proti Austrii Klagenfurt a opět se golově prosadil. V páté minutě opět velice brzy dal gól. Nicméně to utkání i tak bylo remízové, skončilo 2-2. No a Henrik Jensen je opět povolán do národního týmu na kvalifikační utkání proti Rakousku, které bude asi definitivně rozhodující pro celou kvalifikaci, protože pokud tohleto utkání Norsko nezvládne, tak si myslím, že to je konec pro norskou reprezentaci v této kvalifikaci. Jensen stále nemá takovou důvěru trenéra, aby hrál u tu vodních minut za norskou reprezentaci, takže tentokrát střídá Odegaard, takže půjde do zálohy. A je to v 80. minutě za stavu 0-0. A Jensen posílá balon na Haalanda! A ten balon byl do offsideu, to je škoda. Přitom to Jensen poslal z první, rychleji už to nešlo udělat, ale tohle byla chyba Haalanda, že se to nepohlídal. A je to gól. 82. minuta utkání a tady ta branka Kainze asi definitivně pohřbívá norské naděje na účast na mistrovství Evropy. Protože prohra s Rakouskem je tragédie, pokud bychom dokázali aspoň remizovat, tak je to pro nás ovšem nic neřešící. My ten zápas potřebujeme vyhrát a teď jsme v absolutně krizové situaci. Kdy prohráváme a opravdu teďkon ten snový děj, který jsme měli, dostává jednu ránu za druhou. A tady je Jensenova příležitost! Břevno!
Jensen mohl vrátit Nory do hry, ale napál brankovou konstrukci. Další balon na Jensena. Ten se snaží něco vymyslet, přidává Haalandovi. Haaland vrací, ale bohužel tahle přidávka na Jensena nedošla. A čas neúprostně běží. Potřebujeme vysunout pressing, což pochopil evidentně jenom Jensen, nikdo z jeho spoluhráčů to nepochopil. Ale Jensen připravuje gólovou příležitost Elionu Simu a je to gól! Henrik Jensen jako jediný ze všech hráčů napadal, získal balón a nezištně připravil tuhle gólovou příležitost. 89. minutě Elionu si vyrovnává na 1-1 a vrací Norsko aspoň do teoretického boje o postup na Euro. Potřebujeme napadat. Pojďme napadat. Jensen opět získává balon. No tak to je neuvěřitelné. Henrik Jensen. Jensen. Není to gol. Penz ho vychytal v 90. minutě. Jensen bojuje celým svým srdcem a teď mohl Norsko přiblížit Euru. Ale Penz ho vyčapal. Teď se k napadání přidal celý tým, ale Rakušané se z toho dokázali dostat. Úspěšně a je tu konec utkání, to je taková škoda, závěrečných 10 minut bylo rozhodujících pro celý zápas a bohužel pro nás to znamená pouze remízu, což je samozřejmě s ohledem na vývoj utkání úspěch, ale mohlo to být klidně víc, to je taková škoda, to je Jensenovy šance. Tady to vidíte sami, bohužel máme stále pouze pouhé 3 body, což by ještě stačilo na boji s Holandskem, ale bohužel Rakousko nám uteklo na rozdíl 4 bodů. Ta výhra by znamenala, že by Rakousko mělo bodů 6 a my 5, bylo by to super. Ale to se nestalo a dále tak čekáme na vítězství. No a teď nás čeká druhá polovina, druhé kolo se všemi. Tak uvidíme, samozřejmě ještě se dá o to Euro bojovat díky té remíze. Kdybychom prohráli, to konec. Měli bychom pouhé 2 body a Rakušané by měli 9 a už by nebylo o co hrát. Takhle ještě nějakou šanci máme. No, utkání s Altachem našemu týmu hrubě nevyšlo. Příšerné hodnocení všech hráčů. A prohráli jsme 2-0. Oh, tak tohle byla parádní kasena, kterou jsem ještě neviděl, tu jsem viděl poprvé, to byla paráda, úplně mi nasočila husí kůže. Je tady, dámy a pánové, Rakousko, hlásí se Salzburg. Je tady zásadní utkání pro vývoj v celé skupině. Brugy tady hrají o možnost ještě postoupit do nějaké další pohárové soutěže. Protože jsou zatím na jednom bodu, zatímco my jsme na pěti po remíze s Brugama, remíze za AC Milan a výhře nad AC Milan. A máme dobře dozvětou tuto skupinu na to, abychom se dostali dál, ať už v lize mistrů Evropské lize. No a Brugy hrají o bytí a nebytí. Tohle to bude zápas smrtelně důležitý a potom nás ještě čeká samozřejmě odveta s Atletikem Madrid. No a Jensen si opět vysloužil místo základní sestavy konečně. No, do tohle zásadního utkání tady nastupujeme naštěstí v základu. Tenere se uvolnil nás opět postavit do sestavy, což je super. Tak jsem sám zvědav, jak se nám bude dařit, protože to první utkání proti Brugám jsme taky hráli od začátku v základní sestavě. Ale nedařilo se nám vůbec, Brugy nás ničemu nepustili, Jensen se vůbec nedostal do zápasu. Vlastně nikdo z jeho kolegů prakticky se nedostal do zápasu. A to utkání tak skončilo po tom, co nás Brugy přestříleli 11-1, tak skončilo remízou jednogólovou. A pokud bychom měli hrát stejným způsobem, tak nás dneska Brugy vyklepnou, takže je potřeba na to utkání nastoupit úplně jinak. Doufám, že náš tým skonsolidoval, abychom to zvládli. Remíza by stačila klidně. Jsme dobře napadli rozehrávku, Brug a stečovaná Jensenova rána. A tohle měla být ruka našeho hráče.
Jo, tak kdyby ruka, asi tak 60-metrový offside. No a Brugy už opět válí, velká šance. A Seferovič a Ken ho vychytal. Je to opět hodně vyrovnané utkání. Není příliš mnoho šancí. Ale když už Brugy nějakou mají, tak to stojí za to. A teď dobrý balon na Jensena, který už se žere na bránu Mignoleta. Jensen, a je to 1-0. Jensen otevírá ve 43. minutě skóre. Dobře Hernandez vyslal dopředu. Hrajeme dnešní zápas opravdu čistě na breaky. Brugy jsou lepší herně. Úplně stejně jako v tom prvním utkání, ale nedokážu nám dát gól. A Jensen se chopil iniciativy a otevírá tohle utkání. A Jensen to Hernandez vyvrací, ale ten bohužel nebyl tak úspěšný v zakončení jako Jensen v závěru poločasu. To by byla dvojitá rána pro Brugy. Ale i tak dáme zase ten pro nás za velice příznivého stavu 1-0. Jensenův pokus. Ale Mignolet mu stáhl balon z kopačky a skoro to vypadalo, že se u toho Jensen zranil, a naštěstí se zvedá a pokračuje dál. No. A tohle byla nezvládnutá situace v pokutovém území, dost těžce Brugama. A asi hra rukou. To tak? A k penaltě, tak Jensen už nekope penalty, kope Hernandez. A zatímco Jensen nedával, tak Hernandez je kopito a dává tyčku. Tak když je Hernandez proměňoval, tak pro... Proč to teď balón pro Brugy, když to tam skopil ten hráč Brug? Nicméně tohle je škoda, Hernandez mohl zvýšit na 2-0 a nic z toho. Nevím, proč nekupuje penaltu Jensen, kopali doteď a dával z ní góly. Centr na Jensena, ten se k němu nedokázal dostat dřív než stopeři, je to i z důvodu únavy. Vidíte, že Jensen už je na červených, na červené barvě v kondici. No a už je tu 92. minuta utkání, ještě jedna šance Brug. Všichni hráči Salzburku se stahují dozadu, tohle to je nebezpečné! Ken vychytal ve třetí minutě nastavení, ještě to bude rohový kop. Jensen je ve vápně, aby pomohl zbraněním a tohle bude v pořádku. Špatně kopnutý roh a špatně odbráněný, tohle měl být balon úplně v klidu pryč a místo toho bude kopat, budou kopat Brugy ještě jeden roh. Tak tohle byla obrovská chyba našeho obránce. A zbytečné komplikace, pátá minuta nastavení, je tu konec. Porážíme díky gólu Jensena Brugy 1-0. Získáváme tak velmi důležité 3 body do tabulky a je jisté, že Red Bull Salzburg bude hrát další fázi pohárové Evropy. A teď je otázka, jak dopadlo druhé utkání mezi AC Milan a Atletico Madrid, protože i to už by nám mohlo říct, jaká ta fáze to bude. Zda Evropská liga nebo Liga mistrů. Pokud AC Milan prohrálo, je to jasné a Salzburg bude hrát ligu mistrů dál. No a přátelé, situace se má jasně. Red Bull Salzburg bude hrát osmi finále ligy mistrů, protože AC Milan skutečně prohrál 2-1 s Atletico Madrid. A to znamená, že my můžeme klidně s Atletico Madrid prohrát, to už nic neřeší. A i když AC Milan vyhraje, tak díky horším zájemným zápasům, díky remíze a porážce, tak postoupíme my, že to je velké překvapení. A AC Milan tak už najisto bude hrát pouze Evropskou ligu, to je jasné. A Atletico Madrid postupuje z prvního a Salzburg z druhého místa. To už je v posledním utkání všechno jasně dané. No Jensen s Hernandezem teď nastoupili do utkání jako unavená dvojice, jenomže Hernandez dal dva góly a Jensen šel v 61. minutě dolů. Zásadní rozdíl mezi těmito dvěma hráči, nicméně to utkání skončilo 3-3. Co je ale neskutečné, je jich zda Rapidu Vídeň, podívejte se na to, Rapid Vídeň stále po 16 zápasech neporažen.
má náskok 9 bodů. To je hodně velká krasojízda. Jediná šance, jak Rapid dostihnout bude, jakmile se bude rozhodovat, nebo jakmile bude ta druhá fáze playoff, tak bude mít Rapid 20 bodů, my bychom v tuhle chvíli měli 15 nebo 16. Tak to je jediná šance, jak Rapid dohnat, jinak to vypadá, že Rapid skráší za titulem. No, teď jsme odehráli utkání, ve kterém jsme si teda dost spravili chuť, jen jsem v tom zápase dal 2 góly, vyhráli jsme nad Hartbergem 5-1 a jen jsem si vysloužil hodnocení 9,5, dobrý výkon v tomto zápase. No a teď mega důležité utkání s Rapidem Vídeň a my jsme, přátelé, ani doma Rapid Vídeň nezlomili, prohráváme 1-0, jen jsem šel dolů v 60. minutě s hodnocením 6,2 a teď nám Rapid Vídeň ještě o další kous fouknul, to je krizová situace. S vaším dovolením jsem už nic neřešící utkání s Atletico Madrid odsimuloval. To utkání jsme prohráli 3-2, od 21. minuty jsme hráli ale v oslabení, v 10 lidech, jeden se nehrál celý zápas. Hodnocení 6,0, to není žádný zázrak, ale řadí se to lepším v tom týmu, respektive je to třetí nejlepší výkon po Hernandezovi a Valčim. Ale říkám, ten zápas nic neřešil, nebyl důvod to hrát a zbytečně se jim zdržovat, takže jdeme dál. Simulované utkání s Riedem jsme také zvládli, Jensen v tom zápase dal opět dvě branky, teď se Jensen docela rozstřílal, hodnocení 9,6, nejlepší hráč na hřišti a skvělý výkon. No budete tomu asi překvapení, ale trenér a manažer si nakonec své rozhodnutí prodat Jensena rozmysleli a Jensen tady nakonec zůstal v Red Bullu Salzburg do zbytek sezóny, což jsem na jednu stranu docela rád, protože si to můžeme dohrát do konce tady tu sezónu. Vidíme, kam jsme schopni dokráčet v lize mistrů, to bude taky docela zajímavý sledovat. No teď už dorazíme první polovinu sezóny, tomu nám zbývají 3 zápasy, ale my jsme bohužel ten zápas s Líncem nezvládli a prohráváme 2-1. 5,7 špatný výkon Jensena, velice špatný. Teď čtvrtfinále rakouského poháru s Austrií Vídeň, tak teď za Austrií Vídeň porazíme. Jensen dal gól a teď vyhrajeme v rakouském poháru, který nás prakticky nezajímá, tak tam Austrií Vídeň porazíme. Nicméně fajn je, že Jensen dal gól, tentokrát se mu hrozně dařilo, má ty výkony teď hodně nevyrovnané. Tak já jsem si to spletl, vlastně Austrie není lídr soutěže, Rapid je líderem soutěže. Teď jsme hráli zápas s Wolfsbergerem a se Jensen střídal hodnocení 6,8, slabší, ale vyhráli jsme 2-0. No a dnešní poslední utkání s Austrií Vídeň, tentokrát v lize, vyhráli jsme 3-2, opět Jensen skóroval, takže super. Tak teď se pojďme podívat, jak jsme na tom v lize tady přesně po polovině sezóny, protože to je přesně půlka v tuhle chvíli. A pojďme se pát dobře naším soupeřem v playoff ligy mistrů. No já říkám půlka sezóny, ale je to vlastně to, než se ta sezóna rozdělí na ty poslední, nebo na tu nejlepší šestici a zbytek, která bude hrát o titul. My jsme teda momentálně druzí, 43 bodů, Rapid Vídeň má svůj zápas ještě před sebou, takže oni by teoreticky mohli mít bodů 54, čili stále bez porážky, to je náskok 11 bodů. Pokud by měli 54, tak po splitu by teda měla 27 bodů, my bychom teda měli 21 bodů, takže i tak to je velká propast. No, Rapid Vídeň si kráčí za titulem. No a Rapid Vídeň spolu s námi bude asi bojovat i o triumf v rakouském poháru, protože Rapid bude hrát s Altachem a my hráme s Riedem v semifinále. No a v lize mistrů nám los byl teda hodně přísný. Budeme hrát s týmem, který vyhrál loni ligu mistrů a který nás porazil v evropském superpoháru s Bayernem Mnichov. A tady se bojím, že naše cesta asi nebude pokračovat. Jinak kdybychom přestoupili do Porta, tak bychom hráli osmi finále taky proti Barceloně. Jinak tady zajímavá věc, jenom jsem chtěl poukázat, nezapomínáme na to, že jsme začínali v Molde celou tuto kariéru a Molde konečně hraje konferenční ligu. Dokonce se dostal do další fáze a tam hraje se Slaví. Prohrál teda první utkání 1-2 a bude hrát ještě doma, takže jsem taky zvědav, jak to dopadne. No a Rapid Vídeň, který vede naší soutěž, tak je tady taky a ten hraje se Standardem Liež, takže hodně zajímavý. Tak jo, do konce sezóny už nás nečeká moc zápasů, čeká nás asi už jenom dvojí zápas lize mistrů, buďme realisti. Ještě semifinále, možná finále poháru. No a potom vítězná fáze, to je 10 zápasů mezi nejlepší šesticí týmů v rakouské lize. Přátelé, to je pro dnešní video všechno. Pokud se vám díl líbil, nezapomeňte dát like, taky komentujte, odebírejte můj kanál, povolte si oznámení. A u dalšího dílu se na vás budu těšit, tam dokončíme tuhle sezónu. Jsem zvědavý, co si bude dít dál. Mějte se hezký den. Ahoj.